Ja, mě nikdo nenajde tady. Jo, počkat, moment. Vždyť já mám hledat děti, ne oni mě. Ahoj lidi, tady tady a vítejte u mýho novýho videjka. Dneska tu máme třetí díl schovávaný, schovky. A bude se hrát o moji Audinu. Ano, slyšíte správně. Ty lidi, který nenajdu, vyhrajou moji Audinu. Je to možná šílený, prostě si ji rozpulí, rozčtvrtí podle toho, kolik jich bude. Pokud se vám tohle video bude líbit, dávejte lajky a jdeme na to. Máme tu další díl schovávaný v Jump Family, tentokrát jsme v Českých Budějovicích. Pravidla jsou jasný, nesmíte se schovávat do molitanových jam. Do žádných z nich, jasný? Super. Můžete do šaten, do restaurace, do toho malého klubíku tam, jo? Když vás najdu, tak okamžitě jdete sem do středu tady té arény, jasný? Jo? Poslední věc. Hraje se o mojí Audinu! Tak už jdi počítat ty chlupa na bombice! Co? Tak já jdu, jo? Běžte! Jedna, dva, tři, 20, 33, 55. Jo! Ja! To nedělej, kámo, tady trenér mě vylekal! 75. 115, 119, 120. Teď se musím rozkoukat, protože nic nevidím. Mně se slepily normálně očka a já jsem úplně slepej třicátník, úplně slepej. Dobrý, tak už vidím. Pod svícnem je největší tma a to znamená, že podle mě budou za mnou nebo vedle mě a budou si myslet, že je nenajdu, nebo takhle nahoře. Tady jsou nějaký lidi? Halo? Nik? Nic? Ne, nik. Nic? Jak to, že se sem nikdo neschoval? Tady je noha! Já jsem se lekl, kámo! Nazdar! Jseš první? Jo! Počkat, ale jako první. Jakože poslední! Je tu někdo? Mohl sem někdo vůbec jít? Halo? Halo? Jseš člověk? Tady nikdo není? Je, pan trenér, ahoj! Ani v koši nikdo není, ani v druhým. Tam je! Aha, to je jenom plakát, tak nic. Jdeme do další části arény. Hej, mám tě! Hochu, já tě vidím! Já tě fakt vidím, já ho vidím. Vrať se! Tebe jsem našel, tebe taky a tebe taky. I když nehrajete, tak jsem vás našel, mně to nedošlo. Tady někdo bude, haha, já jsem to věděl. Tady někdo bude, 100%. Cože, tam nikdo není? Tak tady už nikdo není, jdeme dál. Tady někdo musí bejt. Mám tě! Nemám. Mám tě, kámo, čau. Tak tady, kamu černá, tady seš, černý triko, ahoj. Tak, nová část arény, mám tě. Já vím, co dělám, vy se mi můžete smát, že nehrajete, ale mně se to stalo, že mezi trenery se zaplet týpek, co hrál a vyhrál. Ale tady bude strašně moc lidí tady bude, určitě. Kolik lidí, kolik vás tady je, jeden, druhej. Čau. Budou tady lidi nějaký? Jej, tam ruka, druhá ruka, třetí noha. No a tam je ještě někdo. Kolik vás tady je? Halo? Dva? Dva? Čau. Halo? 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 Co tam je zatím? Je tam někdo? Není tam nikdo. Tak za těma kostkama nikdo nebyl. Všechny děcka se schovaly do balónků tady, na tom nejmenším hřišťátku pro ty nejmenší děti. Děcka, mám tě, já už jsem tady, připravte se na mě. Já nevím, kam dřív koukat, třeba tady, koukej. No a mám vás. Ahoj. Čau. Čau, mám i tebe, kámo, nazdar. Tak vylezte. Ta schovka mi dává zabrat, já jsem úplně propocenej, kámo, úplně propocenej. Tak, hele, kolik vás tady je? Jeden. Dva. Hele, kam vy dva. Tebe mám, jo? Dejte lajky a sdílejte na Taryho. Díky moc. A tady, hele, je někdo tady? Není. A tady? What the fuck je? Kámo, já jsem ho našel v koši. A já jsem se tam koukal jen pro prdel, jen tak ze srandy. A on tam pak byl. Co nám na to řekne tatínek? Když se hraje schovka, může se všechno, viď? Kámo, plác, tohle byla nejlepší schovka. Počkat, ale tam ještě někdo je. Kolik vás tady je? Dva. Jo. Čic, tebe mám. Lajky, odběry, dávejte tady mu. Díky. Hele, je někdo v té bedně? Není? Co v týdle? Hej, tam fakt je člověk!
Kámo, tam někdo je? Jak je to možný? Koukej, ta bedna má ruce a nohy. Ty krásu, fakt tam byl člověk. Takže jdeme do těch míčků. Mám vás. Jste určitě všichni tady. Já doufám, že na nikoho nešlápnu, jo? Mám tě! Hej, mám tě! Hej, on mi zdrhnu. Chytněte toho všedím, já ho mám. On utek. Tebe mám. Pak mám tebe. Mám tě. Pak mám tebe. Tebe mám taky. Nekopej do sítě. Ty nejsi ryba. Tebe mám taky. Co do mě? Hej, vy pomíhážete. To... Jak to, že to je nikdo? A, mám vás. A, moment, tady někdo byl. Mám tě. Čau. A, tady někdo. Jak to, že jsi tady ještě? Já tady. Běž, našel jsem tě. Děcka, je tu ještě někdo v tomhle tom oceánu plnej míčku? Tady už nikdo není. Jak to, že tam nikdo není? Tady někdo leží. Mám tě, kámo. Tady někdo je ještě, jo? Haló? Jak to, že tu už nikdo není? Kde jsou všichni? Tady už asi fakt nikdo není. Tak jdeme dál. Pane bože. Je, tady někdo je. Mám tě. Haló? Je tu někdo? Mám tě. Jedna. Tam ještě někdo určitě. Že jo, někde. Hele, mám tě. Tady jsi. Čau. Hele, tohle záclona je tady zvláštní, tak jako seřazená. Nezdá se mi to. Podíváme se. Tady je člověk. Nazdar. Tady někdo je, kámo. Tak, hele, je tu někdo? Není. Jak to? Tady jsou nějaký nohy, takže k těm nohám je zbytek těla někde. Tady mám zbytek těla. Mám tě. Je někdo za bar... Ne, není někdo za banerem. Tady někdo je. Šinty, mám tě. Ne. Mám tě, máš smů. Mám tě. Nevyhraješ můj Audinu, máš smů. Já jsem si myslel, že se tady schovám. Ne, takhle jsi docela nápadnej. Trošku. Halo, taky nic. Tady někdo bude. Mám tě. Aha, to je jenom moje bunda, tak nic. Není. Tak kde jste? Mám tě. Mám tě, šéfe. Hej, já jsem tě našel a to jsem o tobě nevěděl. Vůbec. Je, a to je někdo taky. Ty jsi nečekal, že tě najdu, viď? Já taky ne, kámo, já taky ne. Já vás mám úplně náhodou. Čau. Takže běžte. Jdeme dál. To si děláš srandu? Vy to asi nevidíte, ale tam je borec. Kámo, našel jsem tě. Počkej, on tady není. Kde seš? Jo, ty seš takhle pod košem. Plácni tu kameru, seš dobrý. Super. Fakt dobrá schovka. Hele, tady někdo je? Není. Co mezi mým merčem, že by někdo visel? Ne, taky ne. Jinak můj merč můžete objednávat na enjoythemoment.cz. Opatrně, proč je tady tma? To je podezřelý. Ty krásu, tolik světla. Kámo, tady se to hemží lidma. Já už vím, že tady je miliarda lidí. Tak, mám tě. Teď tady byl před chvilkou člověk. Kde je? Ty jsi se přemístil. Mám tě, běž. Jeden. A mám tě. Tak běžte. Já jsem se málem pochcal, kámo. Jo, to jste vy. Mám tě? A tyhle nemám. Tebe nemám. Oni nás prozradili. Stejně bych se sem šel podívat, tak neboj. Tak. No, jasně, že jo. Hej, já tě mám a já myslel, že tady nikdo není. Tady nikdo bude taky, určitě. Tady. Není a tak, haló, jsi tam? Taky ne. Mám tě. Já jsem věděl, že tady někdo je. Tady bude člověk určitě, nebo nějaká mumie, někdo tady bude, nazdár. Kamo, já se fakt bojím, že ty lidi budou i normálně v těch sportovních taškách, bez keců. Hele, tady je to zaházený, jako kdyby se tu někdo chtěl schovat, že jo? Kámo, super práce. Tady zase jsou lidi divně zamaskovaný těma báglama. Vy jste se tam vešli dva? Jak? Hoši, mám vás. Fakt jste tak zlámaný? To vidím, no. Chudáci. Dobrý. Opouštím šatnu. Co děláš? Počkej, já jdu nahoru, tam už jsem byl, nahoru. Haló? Kdo tady je? Je tu slečna, nazdár. Mám tě. Bolí záda. Fakt, to se ti nedivím. Šatna ženy, tady budou určitě ženy. Ženy, já se omlouvám, že sem jdu. Je to jenom v rámci téhle hry. Tam i ve sprše někdo může bejt? Jako vážně? Haló? O, našel jsem tě. Ale dobře se schovala. Tak jo, tak běž za ostatníma, jo? A tady taky bude někdo. Okay. To je tak divný jít do holčičích sprch, věřte mi. Je to fakt hodně divný, běžte. Mám tě. Omylem jsem si tě všiml, neměla jsi vystrkovat ty blondětý vlásky. Hej, taky ne. Ty jo, tak kde jsou? Tady, jdem se podívat tam.
do téhle místnosti, kde se pořádají různý oslavy a tak. Jestli tu náhodou někdo není schovaný. Jo, vypadá to, že asi ne. Vypadá to, že tady fakt nikdo nebude. Já bych se schoval sem, kdyby hrál schovku. To je mi obří záhada, ale ta bunda leží fakt divně, kluci. Je tam někdo? Je tam človíček, nazdár. Dostal jsem informace od šéf trenéra, že mi zbývají už jen poslední jednotlivci a dodal, že jsou dobře schovaný, což mě vůbec neuklidnilo. A já už jsem byl podle mě úplně všude, nevím kde hledat, já fakt nevím kde hledat. Mám ho. Doufám, že mi neuteče mezi tím, ale mám ho. Co? Vždyť je tam? To se musí... Musí pro tebe. Děláte si srandu, počkat! Vás tady bylo taková raketa! Už jsi se vzdal? Ještě ne, já hledám! Já ho tady vidím! Tady tamhle! Nebejt práskačů mezi dětma, tak tohodle borce nenajdu! Co ty tady ho hlídáš? Že jste spolu domluvený? Nazdar, kámo! OK, byli bychom tu ještě tak 3 dny minimálně, než bych našel všecky, takže se nechám podat, vzdávám se, můžete vylíst vy, který jsem nenašel. Kde jsou? Já! Kde jsi byl? Ukaž mi, kde jsi byl. Dělej, pod svícem je největší tma. Kde jsi byl? Tady jsi nemohl bejt, kámo. Teď tady jsem našel borce. No a pak, já jsem byl v Lipánku a pak jsem se tady přemístil. Fakt? Jo. Nevadí, já jsem vyhrál. No tak máš moji Audinu. Díky. Jak to řekl úplně? Díky. No jo, já jsem hlava děravá. Já kdybych na začátku hry zakázal přemisťování, tak tenhle borec nevyhraje moji Audinu. Zatleskejte frajerovi. Zůstaňte ještě, máme ještě jednoho ještě máme. Díky, já jsem, jo, on byl, pojď, ne. To si děláš srandu? Celou dobu? Já se schovala pod ten krytel. Jako fakt? To si děláš Čum, ale já jsem se do toho koše takhle díval. Ale ona byla za tím pytlem. Já jsem byla pod kožem. Ty kráso. Děcka, ti zatleskaj, že jsi fakt hustá. Je to masakr, kámo. Já jsem se do toho koše díval, chápete to? Vítězové! Dobrý! A odběrejte Rimu a Falouby! Dívejte! A pozdravujte mámu samozřejmě! Jo, ty kráso, moje Audinko, měl jsem tě rád. Jak jsou šťastný. Yes, to není fér. Já nemám radost. Ty nemáš radost? Já smutná. Proč je ti smutno? Já ti již vrátím. Ty mi vrátíš? No ale až po roce, ne? Třeba ne, po dvou. Ne, odběr ještě jednou, aby dal 10 milionů odběratelů. Wow. Lajkujte o 106. OK, tak jo, takže, kdo z vás chce řídit? Tak dáme, holky mají přednost. Tak pojďte, jdeme k Audině. Audina, to není možné. Musíš vidět, aby jsem to mohla. No musíš si poradit. Tak, teď si ji zamkla, no. Ne, kecám, teď si ji odemkla. Ty krásu, úplně suverénně nastupuje. Já jdu si sednout. Běž, kámo, je vaše. Umím. Ty umíš řídit Audinu? Já. To si děláš srandu, to se učí teď normálně ve škole. Jo. No dobrý, tak se mějte. Rozděsť to. Cože? Holka, rozděsť to. Ty jsi drsnej, kámo. Abych řekl pravdu, tak mi docela moje Audina bude chybět, ale děcka to nevědí, ale ona je úplně polámaná, rozsypaná, takže ať si ji nechá. Já si koupím novo. Cože? Vy jste mě slyšeli? Jo! Ta Audina je v pohodě, nic jí není, je v pohodě. Já to řeknu stáně. Neříkej, ne. Dobře. Ne. Dobře, tak jo. Jseš miláček. Běžte, jeďte, ahoj. Tak, ahoj. Čau. Ty kráso, ty to fakt umíš. A doprčit. Tak ahoj. Čau. Ach jo. Bye bye, moje Audinko. Tak.
ruka. I když jsem byla porouchaný, auto furt se zlámalo. Ach jo, no nic, koupuj si lepší, měj se hezky, ahoj. Na ty děti dobře dojedou domů. Ty kráso, takhle jezdí děti v dnešní době, děláš si srandu? Vážení diváci, děti rozhodně řídit auto nemůžou, řídit se auto může až od 18 let. Tadyho Audinu řídil profesionální kaskadér pod dohledem těch nejzkušenějších instruktorů.